a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni, dámy a pánové, děkuji všichni. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, vítám vás po létě, které nám pomalu skončí, ale bylo krásný, aspoň pro mě. My jsme teda nikdy v létě na dovolenou nikam nejezdili, protože jsme říkali, že v létě je škoda z Česka odjíždět. A to jsme dodrželi i letos, no ale s ohledem na ten vývoj jsme si řekli, že bychom mohli některé místa navštívit a tak jsme navštívili pár míst v Česku. A musím říct, že to byl velkolepý zážitek. Jednak teda nikde nejsou turisti, když tak český, což bylo velmi příjemný. A ty místa, které jsme navštívili, neměly ty návaly turistů. Ale co mě nejvíc jaksi ochromilo a překvapilo, že jsme navštívili místa, kde jsem byl před 20-30 lety. To byly jedny z nejsmutnějších míst, které jsem kdy zahlíd. Často, nebo města. Dneska jsem byl fascinovaný tím, v jakém jsou stavu. V jakém stavu jsou ty soukromí stavení, chalupy a tak dále. Říkal jsem si, že je dobře, že člověk někdy vyjede po té zemi, v které žije. Mně se vždycky zdála krásná. A teď je ještě krásnější a působí zjevně prosperitou. A co jsem si taky všim, my se v létě chováme k sobě daleko líp než v zimě. To si všimněte, teda možná jsem se zbláznil, ale zkuste to. Prostě jsme takový srdečnější, no, jsme na dovolený, všude se dobře jí, pije, polovina lidí jezdí na těch lodích a furt mávají ahoj a skol a já nevím co. Tyhle ty pozdravy, trampové zdravěj na dálku, dobrý den a ahoj a já nevím co. Takže jsem si říkal, že jsme takový letní národ. Proto taky hodně lidí jezdí k moři, oni tam mají dokonce plno Čechů. Má lodě, jsem zjistil, v Chorvatsku, já nevím, kde všude. Čili my jsme možná předurčený k tomu žít hlavně v létě. Proto přes ten podzim a zimu jsme malinko zasmušilejší, tak jsem chtěl jenom poprosit, že bychom mohli zkusit i v zimě být vlídnější, tak jako jsme v létě. Mohli by v tom pomoct věci jako horský sluníčko doma a takový, že bychom se malinko prozářili i zimou. Ta nám za chvíli začne, ale doufám, že se jí nemusíme bát. Buďme takový jako v létě, letní národ.